Tady se hraje fotbal. Takovými to slovy nás přivítali fanoušci na hřišti Házané v sobotu 4. dubna, kde se rozjeli úvodní zápasy první ligy Malé Kopané v Kopřivnici. Téměř 500 členů kopřivnického klubu Malé Kopané už má v kalendáři rozpisy na jarní kola Malé Kopané. Po loňském podzimním kole došlo pouze k malým změnám. Řada družstev získala posily do svých řad, například prvoligový Elán Štramberk. Družstvo Lazio hrající 3. ligu dopsalo do sestavy nejlepšího střelce ligy futsalu Radovana Jurku a brousí si zuby na postup do 2. ligy. Zde byli na podzim vyřazení SK Slezská. Podrobný rozpis výsledků Malé Kopané uvádíme ve videotextu na sportovních stránkách. O velikonočním víkendu se preventivně Malá Kopaná nehraje a v sobotu 18. dubna následuje čtvrtfinále ligového poháru. Turnaj v Malé Kopané Victoria Cup má za sebou už 2. ročník. Doladit formu na ligové zápasy, otestovat soupeře a především získat pohár pojišťovny Victoria přišlo 16 družstev z celého regionu v sobotu 25. dubna do areálu Házané. Vzhledem k tomu, že počasí připravilo promočené antukové hřiště, musela být část základní skupiny odehrána na hřišti základní školy Emila Zátopka. Čtvrtfinále už probíhalo dle herního plánu. Po semifinálových bojích 4. místo obsadil kopřivnický celek RUM, který podlehl hráčům týmu New Jersey z Nového Jičína. Do finále nastoupil Mega z Bordovice proti Radegastu 84 Kopřivnice. Po loňském vítězství SG Palerma z Kopřivnice i letošní pohár zůstává na domácí scéně. Rozšíří sbírku trofejí Radegastu 84.